Komerční banka se v září 2023 rozhodla prodat honosnou a rozlehlou budovu na Václavském náměstí. Z mnoha zájemců si nakonec vybrala magistrát hlavního města Prahy, který budovu za více než 3,5 miliardy korun odkoupil. Do domu, který byl od počátku koncipován jako zařízení pro banku, se tak nejpozději v roce 2028 přesunou stovky zaměstnanců magistrátu. My máme po léta vlastně magistrát v nájemných prostorech ve Škodově paláci, kde platíme velmi drahý nájem, navíc ten prostor je pro nás už dneska malý, čili my jsme stáli před faktem, že musíme nějaký nový prostor hledat. Budoucí prostor je významně větší a magistrát za něj nebude platit nájem, což je z ekonomického hlediska pro Prahu daleko výhodnější. Místo je navíc ideální svou polohou v srdci města, kde jsou 3 linky metra. Naopak pro Komerční banku už tyto prostory byly velkorysé, navíc se nehodí pro její novou identitu. Po výběrovém řízení, na jehož počátku byly desítky zájemců a na jehož konci je hlavní město Praha, jsme šťastní, že můžeme předat takto klíče pomyslně dneska hlavnímu městu Prahy. Myslíme si, že to je nejlepší majitel domu na Václavském náměstí číslo 42. To mimo jiné, protože umí dále rozvíjet potenciál Václavského náměstí. Praha má nájem ve Škodově paláci až do roku 2028. Do té doby může část budovy ještě využívat, ale zároveň se bude pozvolna přesouvat na Václavské náměstí. Magistrát se bude snažit, aby to bylo co nejdříve. Budova sice od počátku sloužila jako banka, magistrátu ale bez větších úprav ideálně poslouží. Banka prošla velmi významnou rekonstrukcí v nedávné době. Čili podstatné rekonstrukce tu nutné nejsou, že se někde bude muset předělat přepážka a tu místo zvětšit nebo zmenšit, to asi ano, ale zásadní změny tady nebudou. Odkup budovy Komerční banky stvrdili svým podpisem zástupci Prahy a samotné banky. Od pátku 21. června 2024 je tak dům oficiálně ve vlastnictví Prahy. Součástí transakce je ale dohoda, že bankovní instituce zůstane v objektu v nájmu do 31. prosince 2026. Ondřej Švec, Televize Praha.